ve zločineckém podsvětí se tvrdě soupeří o moc. Velké organizace si rozdělili město. Na volné noze se dnes neudržíte, kdybyste měl pozlacené ruce. Éra romantických lupičů středověku už dávno pominula. A no, umyku, co pro tebe mohu udělat? Sehnat mi pilku na železo. Ale navenek musí být vše v poklidu a v harmonii. Znova a znova mě připravuje o mé podnikatelské možnosti. Budu na tebe čekat a myslet jen na tebe. Já tu holku přerazím. Uvědomuješ si vůbec, s čím si zahráváš? To se vyřeším. Jak? Radikálně. Žebrácká opera. Úterý ve 20 hodin na CS Filmu.